Ahoj, jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu tady s Vandou. Čau. Dneska tady budeme hrát obě, je to The Extreme obě, bude se to stěžovat, máme to velice rádi, protože většinou se vždycky zasekneme tak na hard, very hard a už dál je to mnohem těžší. Máme tady celkem zajímavou dost hudbu, jako celku dobrou, takovou, chápeme se. A já doufám, že se vám to bude líbit, takže zanechte like a po případě máte v popisku videa odkaz na tuhle tu hru, pokud máte rádi obíčka, po případě i na náš merch a Instagram. Tak jdem se asi na to vrhnout. Takže na trošku se toho obávám, protože většinou vždycky, když točíme s Vendou obíčka a točím ho většinou já, tak mě to nejde a Vendovi to jde. A zase naopak. Takže se jako trošičku jako toho bojím, ale myslím si jako, že to zvládnem a v celku se mi líbí to, jak vám vlastně tady ukazuje ta šipka, kam máte jít a co dělat. Malej tutoriál hned na začátek, viď? To je jako velice cool, teda upřímně já bych to asi nechtěla dělat, kdybych asi vytvářela obíčka, což v životě vytvářet nebudu, ale jako obdivuju ty lidi, kteří se s tím serou. No nic, my se do toho vrhneme, zatím je to krásně jednoduchý a je to takový červený, růžový teda a v celku mi vadí, jak je ta hudba jako fakt nalaz, takže to trošku snižuju. Občas se mi stává, že mám prostě Roblox totálně na max a absolutně nikdy nechápu. A občas prostě vůbec zvuky nemám, že jo, to mám hodně často, takže doufám, že tam teďka budou slyšet. Ale jo, fakt ta hudba je nahlas, ale nevadí. Tak, zatím to je jako jednoduchý, vlastně ani jsme moc nemuseli, kam máme jít? Tady něco chybí? Neviditelná ta, jasný. Musíme mu věřit. Ano. Teda jo, jako je pravda, že tohle bych zrovna na začátek nedávala. Tady se toho můžem dotknout. Já taky očekávám, že budu donucena jakoby dát ty křídla pryč. Většinou to dělá jako, no není to zrovna dvakrát dobrý mít křídla, tady nevím, do křídla a hrát oby, ale to nevadí. Zatím stále jako chodíme, to je dobrý. Je to úplně v pohodě zatím, tak doufám, no. Úplně bez problému. Na to, že se to jmenuje Extreme Obby, tak nevím. Jako ono to asi pak bude, jako my jsme furt v té lehké části, ne, bych řekla. No, furt jsme v první, to je ještě jako tutoriál v podstatě, no. Možná to tady ukazuje, že máš tady speedy, máš tady boostery na jump a takhle. Tohoto se prej hejbe, jasně. Jasný, to mám velice rádi. Pak podle mě teďko tamhle za chvíličku, jak dojdeme do toho checkpointu, tak ono nám to řekne, ha, už jsi na konci a teď si to užij, no, takže a uvidíme, teď už máme jakoby easy. No, now you reach the new difficulty, přesně, tak a 26 až 51, ty krásu, kolik tady tím pádem těch stageů je. No jako asi hodně, to zjistíme podle mě za chvilku. Ono tím stačí pádem se mrknout na to, no. Jako trošku mě i zajímá to, že jestli kam se za první dostaneme a za druhým, jestli dostaneme rage z toho a vypneme to, víte jak to myslím? Myslíš, že bychom to vypli? Ale nevím, jako, co si budeme. Za prvý nevíme, jak daleko dojdem. Třeba se někde zaseknem. A většinou, když se zaseknem, to není moc dobrá, já, dobrý. To ne, no. To ne, no. Zatím to máme velice jednoduchý, můžeme to buď obejít, anebo jít tady teda přes malý kupliky. Já to rozhodně obejdu, protože se budu hned kazit takhle na začátku. Ne. Tady budeme. Jasný, tady máme teda zeď a vlastně nám to, máme to jako obráceně, okej, okay, tak to tak těžký nebylo. Ne, že ne, ale tahle ta barva se mi v celku líbí, ta kombinace jakoby, dalo by se říct tmavý fialový až jako světlý fialový nebo šedivou fialový, něco takovýho. Dobrý, čekám, kdy budeme donucený jako zapnout ten shift lock. Já to moc nemám ráda, ale budu doufat, že to zvládnu i bez toho. Tady máme rychlý písek, krása. Rychlý písek? Nevím, přijde mi to jako textura písku, takže rychlý písek. Dobře. Vedle v celku potichu, řekl bych, že se soustředí, vůbec se mu nedivím, zároveň je v celku pomalý. No ne, já jsem teďku dvakrát spadl, protože já ještě během tohohle videjka, co to točíme, tak já renderu a mně se to dvakrát laglo, takže no, jsem chcípl, no. Na to se může kdokoliv vymluvit. To sice ano, ale ona to je pravda. Dobrá. Teďka jako nechápu, teďka to prostě to jako padá. Ne, prostě to bylo jenom to. Tady to mám jako obejít jenom, tady to jako zase. No to je strašně jednoduchý, to bych jako vůbec jako ani sem nedávala. Buď ráda, že to je jednoduchý zatím. No to jo, ale to zase z toho může mít až jako nekonečný video, videjka, chápu se. A no, tady si zase ano. Můžete dát teda jednodušší cestu, i když je to easy, my si to rádi obejdeme.
Počkej, teď nerendruju, jo? Tak jsem tě předběh, tak ahoj. Já čumím na Vendu a spadla jsem. Jako jo, vážně? Jo, no, já tak... jsem se chtěla podívat a jak jsem šla, jako držím dvojitý V furt, tak jsem jako zahla. Dobrá, chápete, to tak ten týpek, který alespoň, to jsem... Alespoň můžu dělat další videjko a nemusím to spěchat, takže dobrý, jsem rád. Jseš rád, to jsem velice taky ráda. A když se pohybuješ, co kecáš? No, teď už jsem to videjko dal. Jo, počkej, tam už se nesmíš dotknout toho. No, už to svítí. Už jsou tady lasery, ty jo. A kdo koho předeběhl? Tak, protože jsem umřel, no tak logicky, ne? No, já jsem taky nešla tu celou štreku a taky jsem to švihla přes tamto. Divný. No to víte, když vám někdo řekne, že je přede mnou, to není jako dobrý. Dobrý, ale no, dostáváme se teda do... normálu. Dobře, teď se... teda budeš možná těžší. Teď už to bude těžší, já říkám si, co lidi považují za normál. No, to nevím. Co? Ten umřel. Co mě zabilo? Asi ten malý kousek. Čekaj, já jsem se ho nedotknul, tak co to je? Jak to mám vědět, Mendo, já tam nejsem. Jako i, jako k normálu bych nepřidala růžovo-fialovou barvu. No, ale to jako ne, dobrý. No. To většinou je taková ta zelená, žlutá, něco takovýho, že jo? Většinou bývá, tady máme teda, jo, tudy, jo, tak to musím mít na druhou stranu, ok, dobrý vědět. A vylezeme a jdeme dál, ok, tak to zatím to těžký jako není. A přijde mi, že hudba zmizela, anebo se tam dává jiná a je to zatím jako taková nevýrazná. Je nevýrazná, jo, jo, teďka už ji tam slyším trošku, ale je hodně nevýrazná. Možná ta minule byla taková jako lepší, že vás fakt jako nabustila, když to tak řeknu. Třeba já třeba, asi kdybych byla takový ten člověk, který by tryhardil nějaký umíčka, tak bych si asi pustila většinou nějakou hudbu, protože by mě to asi uklidňovalo, že se jako nesoustředím furt jenom na ty skoky. Kurňa, hej, začíná mi vytáčet to, jak se to laguje. Prostě na féra, já zrovna v moment, kdy já mám skočit, tak mi zrovna dostanu vždycky lag, to je hrozný. Jo, nezávidím ti to. Dobrý, už jsem teda na dalším checkpointu, ale jako na jednu stranu se mi hrozně líbí i to, jak to vypadá kolem, jo? Nejen ty, to jak to, jako tam, kde přes co chodíš, ale tam jsou ale jako kolem. Detaily. Počkej, tak no, to se dostavím a kouknu. Mně se líbí, že to není vždycky jenom jedna a tam samá barva, že jak je toto jakoby daný do těch vždycky dvou barev, tak vám to jako rozrazí tu barvu, že pořádně hezky vidíte a že už nejste jako takový to, jak kdybyste jako chtěli zvracet z té barvy, jo, třeba když už je nějaká barva dlouho, tak jako to není moc hezký, ale je, že se mi líbí ty detaily tady prostě, že tam máte tu tmavou a tak. Slyšeli jste to lidi, Maki ráda zvrací z barev. Ne, tak se to nemyslá, prostě jak už to je vždycky jenom jedna barva, tak už takový to nechcete koukat na tu barvu, jo, jak je to furt dokola, třeba furt celý všechno zelený a takhle, jo. Takže, vážně ta týpka se mi nechytila. Kdo říkal před chvilkou, že mě předběhnal? Mně se ta týpka... Cože? Cože? Co? O čem jsme se bavili? Že se nám ty postavy nechytily. No. A že vlastně si mě předehnal. Ta jsem se nechytla, WTF. Mendo, jestli jsi mě předehnal, já tě tady nevidím. No, víš, já jsem ti chtěl dát prostor, tak já jsem radši spadl dolů. Je, ty jsi mi chtěl dát... Proč tady může mít ještě nahoru? To je divný. Nemůžem, ale chtěl jsi mi dát prostor, ty jsi ale hodnej. Řekl mi, že to moc Vendovi nevyšlo. A... Jak jako nevyšlo? Je, no nevyšlo ti to. A třeba i tady jako, proč tam jsou sakra ty lana, to je taky mega cool. Jo, to jsou hezký detaily, jak je to propojený. Zajímavý. Už jsem tě dohnal. Vím, ale koukáš se na můj zadek. Fuj. Na moje krásné vypracované dvě půlky hranaté. Hranaté. Dobrá, tak ne. To je spíš ploché než hranaté. Možná chvilku vydržím, nebo asi na podruhé už to dám, jo, ale nečekám, když tady budou takhle úzké linky hned v normálu. Už jsem si říkal, aby se to hlavně neseklo. Tady můžu jít jenom rovně, jo. Třeba teďka, jo, proč tady jsou nějaký levitující vogo, já nevím, co to je, takový divný palice. Jo, jo, to jsou pěkný, jak to tam je kolem, no. A já jsem už na dalším difficulty. Medium. A jiná hudba medium. Zase. Jo. Taková jakoby robotická počítačová mě přijde. Jo, to mám asi už delší dobu mi přijde, nebo nějak jsem se nevšiml ty změny. Jo, tady už máme i obskoky, tak pozor na to. Koukám na to.
To už začíná být těžší, ty vogo, tak já si nemím představit, co může být jako na hard. Ne, blbě jsem spadl. Viděla jsem, pravděpodobně se tam nedostaneme, jo, takže vůbec nedoufejte, že bysme to viděli. Myslíš? Ty si myslíš, že si nedostaneme na stovku? Já nevím, už se mi změnila hudba. Taková elektronická, taková divná. No říkám, taková robotická, no. No, slyším až teďka, takže to je fakt divný. Robotická lomeno herní, bych řekl. Z tak starých her, víš. Já bych spíš řekl, že možná má rozbitou, já nevím, elektrickou kytaru a snaží se hrát. Ta. Možná to máme každý jinou hudbu. Jo, je to možný, jo. Nevadí, teďka máme takovou dlouhou štreku, jdeme rovně teda. Teďka bych jako očekával, že tady bude nějaká zase akcička, že to bude něco, takový ten špíček, na který čekáme a furt nic. Je tohle taky moc hezký, čumte na to. Maky, mega ale my čekáme ale na tvůj špíček, chápeš? Na můj špíček, ty já si nechám pro sebe lidi, pardon. Já třeba nemám ráda obskoky, když máte pak jakoby strašně malý prostor za tím, že jako já většinou skáču vždycky dál a tady je to velice úzký. Ty vogo, když jsem se toho nedotkla, možná jo, ale toho jsem si nevšimla. No asi jo? Asi jo, no, tak nevadí. A checkpoint, jsem dál jak maky. Wow, strašně daleko, ano. Jo, další checkpoint. Ne. No jo, dál, jsem ještě. No to seš sice, ale... Uděláš vás přeskočit. Kdože je dál? Hele, plesknu tě, jo? Hele, ty jsi s tím začal. O, třeba i tohle to vypadá, chápu, že tady by to muselo být strašně divný. Jakože je takový smutný nebo nějaký, jo, tady jsou neviditelný, dobře. Tady přidal koule a divný osočtverce a prostě zajímavý. Tady jdeme nahoru, jde. Jdeme tudy, hop a hop. No, ježiš, tady proskakujeme. Hrozně jednoduchý je, ale je to super. Jo, teďka tady máme labirint a zvládla jsem ho hned na první pokus. Divný, jdeme dávolu. Labirint utěk. Labirint utěk. Teďka jdeme si to, jo, to mám obskočit, okej. Okay. Já bych teďka, až bychom došli teda jako k tomu zelenému, což už vidím tamhle, tak se chci porozhlídnout, jak to tady vypadá. No jasně. Ale teda těch stagí tady je evidentně hrozně moc, protože třeba první týpek, co je na serveru, tak má, promiň, to 68. level. Teda, co 160. 268. pardon, já jsem dement. 260. Ty bogo, tak to je hodně dobrý. My jsme teda se dostali do hard zóny a ještě před náma je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dalších stageů, když nepočítám hard, to je extrémně. Vendo, zastav se, já tady povídám. Já jsem si vzal jenom po level navíc. Bože, čumte na to, co jsme už jsme tamhle začínali a tohle všechno jsme už udělali, wow. Jasně, my tady jsme se dostali vlastně do další jakoby podlaží v podstatě a tady zase půjdeme směrem nahoru a takhle, když se podíváme, tamhle je konec, to je, vypadá to jak černá zóna, možná. Ne, to končí dál. Tyjo, nevím, kde je konec. I tamhle je konec. Světle modrá, to vypadá jako zajímavý. Já bych tady ale asi ukončila, myslím si, že to bude jako v cejku. Pokud byste chtěli pokračování, což se vůbec nebráním, teda pokud, když se znova připojíme, tak budeme na 91 a Venda na 92, budu v to doufat, bohužel to nezjistíme teďka, ale pokud byste chtěli pokračování, se nechte like, hodně lajků a my se vidíme ještě příště, popřípadě u jiného videjka, mějte se krásně a čus. Čus.